Kdybych měl zhodnotit Viktor mistrovství České republiky družstev žáků, tak určitě vládne spokojenost s druhým místem. Já myslím, že naše mladé družstvo podalo výborný bojovný výkon a jak v sobotních zápasech, tak v nedělních, tak nechalo na kurtě úplně všechno. Sobotní vítězství skupiny nás všechny velice potěšilo. V neděli jsme byli rádi, že jsme porazili v semifinále USK Plzeň celkem přesvědčivě 4-0. V finálovém zápase proti Budějovicím jsme podlehli 3-4, ale já myslím, že všichni hráči nechali na kurtě úplně všechno a Budějovice byly asi favoritem v tomto utkání. Ken kádr měli vyrovnanější, zkušenější, starší a já myslím, že mistrovský titul jim patří po zásluze. Přesto musím poděkovat našim hráčům za perfektní atmosféru, super výkony a já věřím, že příště třeba se dočkají té zlaté medaile. Rád bych také poděkoval všem, kteří se podíleli na organizaci toho turnaje, to znamená členům Benátského klubu, rodičům dětí, vrchnímu rozhodčímu Ivanovi Škáchovi za bezchybný průběh turnaje. Já myslím, že všichni odjížděli z Benátek spokojení, že odehráli kvalitní zápasy a v pěkném prostředí naší sportovní haly. Ziskem druhého místa na mistrovství České republiky družstev žáků jsme završili letošní sezónu, kde jsme v mládežnické kategorii získali medaile do kategorie do 13 let, v kategorii do 15 let, v kategorii do 17 let a dále pak na mistrovství České republiky družstev žáků. Takže já myslím, že je to super výsledek a všichni v klubu, kteří pracujeme s mládeží, můžeme být maximálně spokojeni a je to další vlastně... Do budoucna jsme nasadili vlastně laťku, která je celkem vysokou. Já věřím, že ty výsledky mládeže rok od roku budou lepší a lepší a budeme z toho mít všichni dobrý pocit.